shodejte s bramborovou medailí, proto je nejvyšší čas podívat se na známky. Ptám se, chcete vidět známky? Kdo chce sami jedničky? Máme jedno pro jeden tým a jdeme se podívat na hodnocení poroty. Pokud je porota připravená, poprosíme hodnocení pro první choreografii Spider-Man skupiny Plzeň Autospace. Hodnotíme teď. 3, 2, 1, 2. Tleskáme hodnocení každému týmu, který získá známky, ať už jsou jakýkoliv. Je to takový rozloučení s týmem Dance Nation Welcome to the Jungle pokračovali. Poprosíme známky teď. 2, 2, 1. Důvod k radosti, Einstein Softицare Crazy Girls, tady hodnotíme teď. 4, 4, 4, 4, 4. Tleskáme, pojď každému týmu, ten si to zaslouží. A podíváme se na známky pro poslední tým TCO Dance Plzeň Safari, hodnotíme teď. 1, 3, poslední hodnocení, dámy a pánové, známky jsou rozdaný, pojďte ještě jednou zatleskat. Tohle byl freestyle! Důvod k radosti některých týmů, loučíme se s nimi, odcházíme, máváme, loučíme se s diváky, vidíme se při vyhlašování výsledků a při rozdávání medailí. Mimochodem opět připomínáme v této souvislosti, všechno z neodpovědání bude samozřejmě